Dneska o půl desátý jsme zahájili předprodej permanentních stupenek na sezonu 2010-2011. Jak je vidět, zájem je obrovský, což jsme za to hrozně rádi. Bohužel nařízení Českomoravského svazu nám nedovoluje, aby jsme byli schopni pustit víc fanoušků na sedadla, která nejsou pro svaz povolena. To znamená, my jsme dokoupili 2500 sedaček, budeme mít v této chvíli k dispozici 4000 míst pro permanentky, ale vzhledem k tomu zájmu si myslím, že s největší pravděpodobností dokoupíme ještě další místa, tak aby se na všechny zájemce, kteří se těší na první ligu, dostalo. Čekám tady od 6 hodin ráno a jsem rád, že jsem je sehnal do svých oblíbených míst tady na všem sportovním stadionu. Těším se na to, až poprvé hradecký otroci vyběhnou na stadion a budou sbírat ligové body. Doufám, že to nebude o záchranu. Předprodej začal v 9.30 a už od 7 hodin se tvoří dlouhá fronta zájemců, takže věříme, že prodáme veškerou kapacitu našeho stadionu jenom na permanentkách. Už tady stojím hodinu a nic se neděje. Tady stojím jak za komunistu na banány před Vánocema. Jsme se za půl hodiny posunuli o 30 cm. Dnešním dnem začal teda předprodej od 9.30 do 12 hodin, poté je pauza od 13.30 do 15 probíhá další prodej. Zítra prodáváme permanentky od 15 do 17 a v pátek podle informací na webu, které se tam objevily. Potom rozhodneme podle počtu permanentek prodaných, podle zájmu diváků, rozhodneme o dalším prodeji permanentních vstupenek v příštím týdnu.